Vybrat si kvalitní štětec na akvarel není vždycky jen tak. V podstatě máme na výběr mezi přírodními a syntetickými štětci. Já v poslední době dávám přednost kvalitní syntetice a ráda bych vám ukázala dva štětce, které opravdu mám ráda a které vím, že dobře fungují. Štětec Kazan je vyrobený z syntetického vlákna, které svými vlastnostmi imituje veverčí chlup a dokonce tak dokonale, že ten štětec má mnohem vyšší nasákavost než pravý veverčí štětec. Druhý štětec Fontén, jak vidíte, ten má žlutý syntetický vlas, tak ten je taky velice povedený, protože díky mikrodrážkám na povrchu má také zvýšenou nasákavost a pracuje se s ním úplně skvěle. Tenhle ten třetí, poslední štětec, který držím v ruce a který vypadá opravdu exoticky, je štětec na tušovou malbu Sumie, ale klidně ho použijte i na akvarelu.